Lesfest je festival filmů o lese plný stromů, hub, mechu a také kapradí. V kině Biocentrál v Hradci Králové se uskutečnil 2. listopadu a návštěvníci viděli dokumentární filmy o lese. Promluvili si s odborníky a také ochutnali kančí guláš. Bylo toho ale mnohem více. Tak smyslem je hlavně seznámit návštěvníky s takovými novými objevy, které se teď týkají přírody a lesa. Je to pro nás velmi důležité a vůbec taková všeobecná informovanost o tom, co se děje v té přírodě, jakým způsobem ty věci fungují, osvěta, výuka a taky v podstatě zábavnou formou přiblížit to, co tady vlastně státní podnik Lesy České republiky vytváří a co to vlastně znamená nejenom tady pro tu naši oblast, ale pro celou Českou republiku. Organizátory festivalu jsou Lesy České republiky. Svojí odborností přispěly ale také Městské lesy Hradec Králové. Náš stánek se zaměřil v podstatě na 3 aktivity. Jedna aktivita je prezentace naší společnosti. Můžete si u nás vzít mapku, můžete si vzít letáčky, které prezentují naši společnost. Pak máme ochutnávku medu, vzali jsme med luční. A poslední věcí, to je lesní pedagogika, kterou jsme se připojili k Lesům České republiky a naše zastavení se týká smyslu a to čichu, takže si můžete vyzkoušet, jak máte dobře vyvinutý čich a jestli poznáte, co se skrývá v kelímku. Lesfest se letos uskutečnil již podruhé.